první, pokud se nemýlím, vaše první derby se Zlínem. A jako první derby, tak jako docela nešťastné, jestli to můžete komentovat teda. Tak samozřejmě, jsme si to představili ne na, ale celý tým trošku jinak. Byl to asi remízový zápas a rozhodla standardka a bohužel jdeme bez bodu. No. Si to můžete komentovat, tu situaci? Tečoval jste to, nebo jste to netečoval? No, tečoval jsem to nějak, ani nevím, jestli to bylo úplně na lajně, tam byl přetažený balon. Jejich hráč to vracel úplně z lajny, myslím, že tam byli u toho dva nebo tři dokonce zlínští hráči a vracel to. Myslím si, že to chtěla vracet asi na malé vápno, ale trošku mu to sjelo a dal šťastný gól. No. Takže vás to překvapilo, kam to teda šlo, jako, že se to nečekal, nebo? Překvapilo asi, ano. Berete to jako svoji chybu? Asi ano, je to moje chyba. No. Jaké to bylo nastoupit ne tak brzy? Jiné golmani, co aspoň se rozcvičí, nebo? Tak není čas na přemýšlení. Pokud si dobře vzpomínám, tak se mi to samé stalo na Bohemci. Myslím, že to bylo zhodou okolností taky proti Zlínu, když jsem musel naskočit v průběhu zápasu, takže bych asi ani nějak neřešil. Jak jste dělal to zranění kolegy? Všiml jste si, co myslím, že při nějakém pohybu se mu tam něco jakoby zablokovalo, nebo nevím přesně, jaký je ten rozsah zranění, takže nedokážu říct. Byla dneska docela zima, tak nebylo to o to těžší vlastně, že jste tam šel studený? Nemyslím si, mě teda zima nebyla. A pak jsem se snažil nějak rozhýbat v průběhu zápasu a myslím si, že v tom problém nebyl. Ve druhé půlce ještě tam mělo několik šancí. Nezatronul vás trošku, když Tkáč vás přehazoval a pak to prolétlo těsně kolem té tyče? No, samozřejmě zatrnulo, no, tam naštěstí to asi netrefil ideálně. Takže to jsme přežili tady tu šanci. No. Pak to docela na vás vychodilo asi. Vy jste otevřeli to hřiště, tak Vukadinovič tam na vás sám běžel, tak aspoň takové dělčí vítězství, aspoň jste mu to chytl. No, neberu to jako vítězství, takže... Tam jsme trošku ztráceli nějaké balony a soupeř se dostal do breaků. Ale jak říkám, byl to asi spíš remízový zápas, bych to tak viděl. Už v úterý hrajete dohrávku, tak je to dobře, že nejtak uderný, že to nebudete tak dlouho řešit. Tak věřím, že ano, protože potřebujeme se chytnout výsledkově. Samozřejmě víme, že nás čeká těžký zápas. A samozřejmě jsme se upínali k dnešnímu zápasu, že se od toho můžeme odrazit. Bohužel to nedopadlo, takže nejbližší zápas doufám, že zvládneme a bude to ten odrazový můstek. Těšíte se do Dolíčku, protože budete chytat? Tak uvidíme, jak se vyvine situace, samozřejmě Dolíček znám, takže otázka je, kolik tam bude diváků, to je další věc, takže uvidíme. No. Přečmo na Spartu o derby, nějak vlastně chytal z toho poprvé, tak co jste říkal na tu atmosféru, na to, co kolem toho bylo nebo nebylo. Tak vnímal jste, že to byl trošku jiný zápas nebo ne? No určitě jsme ho vnímali, samozřejmě každé derby se vnímá trošku jinak. A bylo fajn, že mohli být puštěno více diváků. Samozřejmě bylo to znát na té atmosféře, takže myslím si, že atmosféra dobrá, zápas takový bych řekl průměrný, hodně o soubojích, druhé míče, stále se to opakuje, no, tady ty zápasy, tady ty začátku, tady ty startovní. Děkuji. Prosím.